Pojďte s námi za hranice známého. Na přednášce pana doktora Radima Šráma z Ústavu experimentální medicíny Akademie věd. Jejíž téma bude znečištěné ovzduší v roce 2016 a jeho dopady na naši populaci. Pokud budete mít nějaké dotazy, tak je možno ptát se přímo v průběhu přednášky. Pokud je budete mít, tak prosím zvedněte ruku, jak vám dojdu, dávám mikrofon, vy se zeptáte a pak mi zase vrátíte a přednáška bude pokračovat. Já bych vás poprosil, abyste se vypnul své mobilní telefony a jiná případně rušila zařízení, aby byl zajištěn hladký průběh přednášky. A až tak všichni učiníte, tak předám slovo panu doktorovi a budeme moci začít. Takže vám předem děkuji za pozornost. Dámy a pánové, tak vám přeju krásné odpoledne. Já se vás pokusím provést touto problematikou. Když se podíváte na to, jaké znečištění v Evropě benzoapyrenem, což je jeden z prokázaných lidských karcinogenů, tak vidíte, jaká je situace v západní Evropě a zde je Česká republika daleko nejhorší situace je v Polsku. Já bych jenom připomněl, jaká tady u nás byla situace před rokem 89, kdy největší znečištění bylo v severních Čechách díky tepelným elektrárnám. Důsledkem toho znečištění bylo, protože ty tepelné elektrárny se začaly stavět díky ropné krizi počátkem 70. let a to znečištění se začalo okamžitě projevovat zvýšeným výskytem vrozených vývojových vad u dětí. Nejdříve to bylo v Ústí nad Labem, posléze také i v Děčíně, což původně byl kontrolní okres, kam třeba děti z Prahy jezdili do škol v přírodě. Důsledkem toho také bylo výrazně zkrácená střední délka života, která v roce 88 v okrese Teplice u mužů byla kratší o 3 roky, u žen o 1,5 roku, a výrazná nemocnost dětí na onemocnění dýchacích cest, kdy vidíte, že v těch panevních okresech ta nemocnost v předškolním věku byla 6x vyšší než v České republice. A to bylo důvodem, pokud to nevíte, že prakticky týden před 17. listopadem byla velká demonstrace v Teplicích právě, kdy zejména matky a otcové žádali, že by rádi dýchali čerstvý vzduch, což bylo srocení mnoha set lidí tenkrát na stadionu. Výsledky potom díky spolupráci s Environmental Protection Agency Spojených států se řešil takzvaný program Teplice a jeden z nových poznatků bylo to, jaké zdroje znečištění jsou vlastně za to zodpovědné. Takže obecně se předpokládalo, že za to znečištění jsou zodpovědné především tepelné elektrárny. Nicméně v době, kdy nebyla inverze, tak se pozorovalo, že prakticky za 70% toho znečištění mohou lokální topeniště, zatímco elektrárny zhruba jenom za 15%. A to se stalo důvodem, proč koncem roku 1994 česká vláda uvolnila více než 6 miliard korun na plynofikaci lokálních topenišť v pánevních okresech. A když se potom srovnávalo, jak je to s úmrtností, rok 82 až 94, 95 až 2005, tak se zjistilo, že díky těmto opatřením, a proto si myslím, že to byly dobře investované prostředky, zemřelo o 1950 mužů a 920 žen méně, než kdyby se tato opatření nedělala. Nás zajímalo, jaké jsou to biologicky aktivní znečišťující látky, které jsou v tom znečištěném ovzduší, protože víte, že se říká, že znečištěné ovzduší vám představuje směs 4000 různých chemických látek. A my jsme s překvapením zjistili,
že když se použilo stanovení DNA aduktů, kdy se hodnotí genotoxicita, takže za prakticky 50% biologické aktivity je zodpovědné metabolity karcinogenních polycyklických aromatických uhlovodíků, z nichž nejvýznamnější je již zmiňovaný benzoapiren. Při studiu, jaký je vliv znečištěného ovzduší na těhotenství, tak tady je potřeba si uvědomit, že kromě toho, že znečištěné ovzduší působí na matku a vyvíjející se plod, tak současně také působí na pohlavní buňky toho vyvíjícího plodu. A pokud se vyvíjí děvčátko, tak a dojde k poškození oocytu, tak důsledek toho poškození se projeví teprve tenkrát, když posléze jako žena otěhotní, tak to je řekněme až 25 let po době, kdy taková změna vznikla. Jeden z výsledků, když se analyzovalo nízká porodní váha, to je nižší než 2500 gramů, tak vidíte, že v Teplicích a v Ústí to bylo asi dvojnásobně vyšší výskyt, než byl průměr České republice, který byl v té době kolem 4,5%. A jak dnes víme, to znamená, že prakticky tito jedinci, že se jedná určitou funkční nedostatečnost, tak když dosáhnou věku 50 let a více, takže mají zvýšené riziko zejména onemocnění, kardiovaskulárních onemocnění a diabetu. Takže prakticky je to určitá časovaná bomba, která se na populaci v pánevních okresech bude projevovat zhruba po roce 2020. Jeden z těch, když se prováděla analýza výsledků těhotenství v okrese Teplice a Prachatice, kterého se zúčastnilo asi 9 000 matek v období 94 až 98, tak se zjistilo, že z hlediska nitroděložní růstové retardace, což teda odpovídá také té nízké porodní váze, je nejvýznamnější expozice v průběhu prvního měsíce těhotenství a jsou to koncentrace, které jsou vyšší než 2,8 nanogramů benzoapirenu na metr krychlový měsíční průměr. A důsledkem té nitroděložní růstové retardace je jednak zvýšená dětská nemocnost a zpoždění vývoje v dětském věku, ale potom, jak už jsem se zmiňoval, ve vyšším věku, tak řekněme 50 let výše, zvýšení výskyt cukrovky, hypertenze a ischemické choroby srdeční. Na základě poznatků, které byly získány právě při řešení programu Teplice na české populace, tak se zjistilo, že karcinogenní polycyklické aromatické uhlovodíky, to, že hovoříme o karcinogenních látkách, je proto, že vyvolávají nádory, že jejich spektrum je daleko širší, že také ovlivňují výsledky těhotenství zmiňovanou nitroděložní růstovou retardaci a nízkou porodní hmotnost, snižují plodnost mužů, vyvolávají respirační nemocnost dětí, zejména zvýšený výskyt bronchitid, ovlivňují také psychický vývoj, což bylo prokázáno zejména na studiích v Polsku. A potom různý mechanismy také zvyšují kardiovaskulární onemocnění, cukrovku a výskyt nádorů, takže opravdu představují riziko pro lidské zdraví. Výsledkem toho programu Teplice bylo, že došlo k modernímu monitorování ovzduší, zejména jemných prachových částic menší než 2,5 mikronu a benzoapirenu. Je potřeba říci, že když se s tím v roce 1993 začínalo v Teplicích a v Prachaticích, že to denní monitorování těch jemných prachových částic, jak jsme posléze zjistili, to byly první dvě místa, kdy se taková měření vůbec v Evropě dělala, protože sem byly přeneseny ty americké poznatky. Nejvýznamnějším zdrojem ovzduší prachových částic menší než 10 mikronů jsou asi se 70% lokální topeniště. Zvýšené koncentrace polycyklických aromatických uhlovodíků ovlivňují výsledky těhotenství,
fragmentaci DNA ve zralých spermích, což znamená, že to ovlivňují schopnost oplodňovat vajíčka a dýchací funkce výsky bronchity, a zejména také ovlivňují standardizovanou úmrtnost. Dneska jste všichni sledovali výsledky voleb ve Spojených státech. Já bych tady připomněl jednoho bývalého prezidenta Richarda Nixona, který ve své kampani za zvolení v roce 68 slíbil boj proti rakovině, a když posléze byl zvolen prezidentem, tak šly velké prostředky právě do výzkumu v této oblasti. A já jsem s překvapením v jednom projevu našel, že zastával názor, že Spojené státy potřebují nejenom ekonomický rozvoj, ale i zdravou populaci. A to byl důvod, proč se Environmental Protection Agency zaměřila mimo jiné také na zlepšování kvality ovzduší ve Spojených státech. Když se podíváte, jak je to se střední délkou života u nás, tak musím říct, že díky řadě opatření, která byla provedena zejména s kvalitněním zdravotní péče, ať už tím, že se sem dostali nové léky, anebo že se zlepšila ta rychlá záchranná služba, tak došlo k prodloužení střední délky života u mužů o 7 let a u žen o 6 let. Nicméně, když se podíváte, jak to vypadá v Ústeckém kraji, což je ta fialová čára, anebo tohle je okres Teplice, tak vidíte, že prakticky ten rozdíl mezi populací v České republice a v těchto lokalitách se nezměnil v průběhu těch 25 let, zatímco nejlepší situace je v Praze, pravděpodobně díky složení obyvatelstva i dostupnosti lékařské péče. Podobná situace je také u žen, kdy zase vidíte, že nejhorší situace je v Ústeckém kraji a v okrese Teplice. Jsou za to zodpovědná zejména zvýšená úmrtnost na kardiovaskulární onemocnění. To jsou výsledky u mužů a toto jsou výsledky u žen, i když vidíte, že díky těm různým opatřením se výrazně v průběhu těch 25 let kardiovaskulární úmrtnost snížila. Důsledkem znečištění ovzduší pro populaci pánevních okrysů je trvale snížená střední délka života mužů a žen, trvale zvýšená úmrtnost na srdeční cévní onemocnění. U dětí narozených v 70. a 80. letech je nutné očekávat v dospělosti zvýšený výskyt hypertenze, ischemické choroby srdeční, diabetu druhého stupně i ovlivnění kvality spermií. A je potřeba se taky uvědomit, že tím, když dochází k poškození genetického materiálu neboli DNA, bude nepříznivě, budou ovlivňovány příští generace. Teď, abyste si uvědomili, jak je to s velikostí prachových částic, to, co se nám dostane do hornice dýchacích, to jsou částice větší než 10 mikronů, potom toto jsou částice menší než 10 mikronů, a prakticky do plic se nám dostávají částice menší než 2,5 mikronů, a zejména i ty velmi jemné částice jsou potom schopny pronikat i do krevního oběhu. V květnu 2014 upozornila Světová zdravotnická organizace, že expozice znečištěnému ovzduší je zodpovědná asi za 600 000 úmrtí v Evropě, a dále Mezinárodní agentura pro výzkum rakoviny, která je v Lyonu, označila znečištěné ovzduší a prachové částice za prokázaný lidský karcinogen, který je zodpovědný za 15% všech karcinomů plic. A proto Světová zdravotnická organizace doporučuje, že standard pro jemné prachové částice 2,5 mikronu by měl být nižší než 10 mikrogramů na metr krychlový. Když se podíváte, jaká je situace, tak v Evropské unii je to 25 mikrogramů, ve Spojených státech 12 mikrogramů na metr krychlový.
Tady vidíte mapu České republiky a jak to bylo s tím znečištěním v roce 2014 a roku 2015, ještě data nebyla zveřejněna. Takže vidíte, že ty koncentrace 25 mikrogramů jsou překračovány pouze v Moravskoslezském kraji, ale to, co by odpovídalo doporučení WHO, odpovídá víceméně znečištění, s kterým se můžete potkat na Šumavě nebo v Krkonoších. Zcela jiná situace je z hlediska expozice benzoapirenu, kdy standard je 1 nanogram na metr krychlový. Zase vidíte, že nejhorší situace je v Moravskoslezském kraji, zejména díky těžkému průmyslu, ale prakticky se uvádí, že 55% populace našeho státu je exponována koncentracím vyšší než ten 1 nanogram na metr krychlový. Když jsme prováděli to měření v Teplicích a Prachaticích, tak vidíte, že počátkem 90. let se skutečně ty koncentrace výrazně snižovaly, to jsou koncentrace jemných prachových částic, ale bohužel, a ta zelená čára vám ukazuje, jak to vypadalo v Prachaticích, že když došlo ke zdražování zemního plynu, takže kdo mohl, zase začal přecházet na pevná paliva, takže to znečištění se zhoršovalo, takže posléze znečištění v Prachaticích bylo horší než v té době v Praze a v Teplicích, což teda považuji za smutnou záležitost. Když jsme si srovnávali, jak je to s vývojem znečištění mezi lety 2010 a 2014, zejména pro Moravskoslezský kraj, Prahu a České Budějovice, tak vidíte, že prakticky ve všech lokalitách dochází ke snížení prachových částic, jak těch PM10, tak i jemných prachových částic. Nicméně v Ostravě Bartovicích, což se považuje za nejznečištěnější lokalitu v našem státě díky tomu, že poblíž jsou, je ArcelorMittal se svými koksárnami a ocelárnou, tak jak v Ostravě Bartovicích, tak v Karviné naopak dochází ke vzrůstu benzoapirenu. Může to být způsobeno tím, že právě ty karcinogenní polycyklické aromatické uhlovodíky jsou vázány zejména na velmi jemných prachových částicích menší než 1 mikron, které jsou zase hmotnostně tolik neváží, ale nicméně těchto benzpirenů na nich může být provázáno víc, protože se uvádí, že na těch částicích PM1 je vázáno 70 až 80% karcinogenních polycyklických aromatických uhlovodíků. Na základě epidemiologických studií, které byly prováděny v našem státě, což posléze přijalo Světová zdravotnická organizace, je prokázáno, že jestliže máte v ovzduší koncentrace vyšší než 1 nanogram benzpirenu, které na vás budou působit po dobu několika týdnů, čili ne rok, ale již několik týdnů, takže vám to vyvolává určité změny v genetickém materiálu, zejména vznik chromozomových aberací, nebo i to zvyšuje frekvenci DNA ve spermích. Ještě bych se zmínil, že u těch jemných prachových částic ty vyvolávají oxidační stres díky tomu, jak pronikají třeba i do krevního řečiště, kdy dochází ke vzniku reakčního aktivního kyslíku a tento oxidační stres na jednu stranu vám může urychlovat proces stárnutí anebo zvyšuje výskyt kardiovaskulárních onemocnění. Že má smysl snižovat i nízké koncentrace těch jemných prachových částic, prokazuje studie, která byla dělána asi v 545 okresech ve Spojených státech, kdy, jak vidíte, že snížení té koncentrace o 1,6 mikrogramů na metr krychlový znamenalo prodloužení střední délky života o necelý rok. My jsme potom dál sledovali vliv benzpirenu na expresi genů v těhotenství, což je
s použitím nových metod a to byla taková pilotní studie, kdy jsme předpokládali, že znečištěnou oblastí je Praha, kontrolní oblastí jsou České Budějovice. Musím říct, že to jsme se spletli, protože z hlediska benzpirenu byla naopak vyšší koncentrace benzpirenu v Českých Budějovicích než v Praze. Naopak v Praze jsou díky dopravě vyšší koncentrace benzenu i vyšší koncentrace jemných prachových částic. Když jsme potom zjišťovali, co může být tím důvodem, proč je to takhle v Českých Budějovicích, tak nám tvrdili, že to je otázkou zastaralé teplárny. My jsme, tady vidíte výsledky, kdy jsme sledovali DNA adukty v žilní krvi matek, v pupečníkové krvi i v placentě a ve všech případech byly ty hodnoty vždycky vyšší v Českých Budějovicích. Když jsme analyzovali oxidační poškození, tak to například v pupečníkové krvi bylo vyšší v Praze, což odpovídá tomu, že tam byly vyšší koncentrace těch prachových částic PM2,5. A potom jsme přistoupili k takzvané čipové analýze, kdy jejím smyslem je zjistit, jak je to s expresí genů a tady se jedná v podstatě o tisíce genů, které jsou tímto způsobem vyhodnocovány. A ty první výsledky z pupečníkové krve prokázaly, že v Českých Budějovicích došlo ke změně u asi 100 genů, kdy v 37 případech byla ta exprese zvýšena, v 67 snížena. Zvýšena byla u genů, které mají vztah k metabolismu xenobiotik neboli chemických látek, což odpovídá reakci organismu na tento podnět, ale snížená byla u genů, které mají vztah k imunitní odpovědi, což znamená, že u těchto jedinců lze předpokládat potom zvýšenou nemocnost při určité zátěži. Teď bych vás seznámil s výsledkem projektu, který děláme v současné době, který se prováděl v Karviné a v Českých Budějovicích, kdy odběry probíhaly v létě roku 2013, v zimě roku 2014 a v každé lokalitě se vždycky odebíralo 100 matek a 100 novorozenců. Kromě toho vlivu ovzduší jsme také hodnotili vliv diety, kdy v každé lokalitě a sezóně nám 10 matek sbíralo zhruba 14 dní před porodem svou stravu v průběhu jednoho týdne. Tady vidíte velké spektrum metod, které byly použity. Jednak jsme používali velkoobjemová čerpadla na hodnocení ovzduší a v tom jsme hodnotili jemné prachové částice, karcinogenní polycyklické aromatické uhlovodíky. U matek v moči jsme analyzovali polycyklické aromatické uhlovodíky, oxidační poškození DNA, v jejich plazmě peroxidaci lipidů, hladinu kotininu. Ještě jsem zapomněl říct, že všechny matky, které jsou v souboru, byly nekuřačky, protože víme, že když někdo kouří, takže ty změny jsou intenzivnější než znečištěné ovzduší a potom se také provádí metabolomika. Tyto výsledky ještě nemáme vyhodnoceny. V mateřském mléce jsme hodnotili polycyklické aromatické uhlovodíky a potom v dietě také polycyklické aromatické uhlovodíky. U novorozenců jsme hodnotili DNA adukty, expresi genů, v plazmě peroxidaci lipidů, metabolomiku v moči, oxidační poškození DNA a polycyklické aromatické uhlovodíky. Tady, abyste měli představu, jak se hodnotila ta strava, která představovala zhruba čtvrtinu stravy, kterou matka konzumovala. A výsledek byl v podstatě překvapující, protože jsme zjistili, že těhotné ženy mají nízký přísun zeleniny, nízký přísun mléčných produktů, lepší byla situace
lepší byla situace s ovocem, ale vždycky v podstatě, jak z hlediska zelenin, tak ovoce v Karviné na tom byly hůře. Když se hodnotila nutriční kvalita diety, která se hodnotí podle počtu bodů, tak vidíte, že to bylo při nejlepším asi na poloviční úrovni, jak by ta kvalita stravy měla vypadat. Z hlediska expozice ta situace byla taková, že když jsme hodnotili ty jemné prachové částice, tohle je léto, to je zima, takže v Karviné v průběhu těch odběrů byly koncentrace vyšší než 50 mikrogramů na metr krychlový. Dá se říci, že znečištění ovzduší v Českých Budějovicích v zimních měsících je na úrovni znečištění Karviné. V letních měsících tady vidíte, jak to bylo s koncentracemi benzpyrenu, které byly kolem 5 nanogramů v Karviné v zimních měsících a zase ty koncentrace v Českých Budějovicích v zimních měsících jsou na úrovni koncentrací v Karviné v letních měsících a prakticky žádná expozice v letních měsících v Českých Budějovicích. Tohle to odpovídá asi 1,5 nanogramu na metr krychlový. U novorozenců jsme potom hodnotili DNA adukty, kdy zase v obou případech vždycky byly vyšší poškození u novorozenců v Karviné. Tehdy jsme hodnotili oxidační stres jako poškození DNA, tak tady vidíte, že zase v Karviné v zimě oxidační stres byl významnější. A pokud jsme hodnotili peroxidaci lipidů, tak tady rozdíly nebyly, tam naopak byla ještě nižší v Karviné v letních měsících. Že má smysl zvýšený přísun zeleniny, bylo vidět, když jsme u těchto matek provedli srovnání, jak se přísun zeleniny podílí na úrovni DNA duktu, že ty matky, které měly lepší přísun zeleniny, měly nižší úroveň DNA duktu. To odpovídá poznatku, který jsme měli již před časem, že například zvýšený přísun vitaminu C se vám podílí na lepší detoxifikaci škodlivých látek. Jak říkáme, pozitivní informace byla, co se týkalo konzumace mateřského mléka, kdy prakticky ze 24 analyzovaných polycyklických aromatických uhlovodíků 23 byla pod detekčním limitem. Takže to znamená, že v podstatě i ta zátěž, která je z prostředí, se mateřským mlékem nepřenáší. Teď jsme ve stádiu, kdy se hodnotí ta čipová analýza a exprese genů a tam jsme zjistili, že v Karviné byla ovlivněna metabolická dráha pro vývoj mozku a vývoj imunity. To je teď nyní ve stádiu hodnocení. Takže můžeme říci, že expozice benzpyrenu s ovzduší představuje významné zdravotní riziko pro populaci České republiky. Koncentrace jemných prachových částic i benzpyrenu byly vyšší v obou sezónách v Karviné. DNA dukty byly v obou sezónách významně vyšší u novorozenců z Karviné. Oxidativní poškození DNA bylo vyšší u novorozenců z Karviné během zimy. Pak jsme ještě zjistili, že srovnáním porodů vaginálních a císařským řezem byla v Českých Budějovicích zjištěna vyšší peroxidace lipidů vaginálních porodů, což odpovídá skutečnosti, že určitě normální porod je, řekl bych, větší stres pro matku. Strava může být významným zdrojem expozice polycyklických aromatických uhlovodíků, zejména když je jejich koncentrace v ovzduší nižší. Když se prováděla ta analýza, tak prakticky přísun polycyklických aromatických uhlovodíků v létě v Českých Budějovicích byl zejména ze stravy. A jak potom se začalo zhoršovat kvalita ovzduší,
tak z 95% například v Karviné zdrojem bylo ovzduší. Nutriční kvalita stravy matek v průběhu těhotenství neodpovídá doporučeným denním dávkám. Získané výsledky naznačují významné genetické a oxidační poškození novorozenců, jež může významně ovlivnit jejich nemocnost. My tyto novorozence teď dále sledujeme do věku 2 let a doufám, že do konce roku budeme mít výsledky, jestli to ty změny v expresi genů, které zjišťujeme při narození, ovlivňují nebo neovlivňují zejména respirační nemocnost těchto dětí. Ještě bych se zmínil o nových poznacích, které jsou ze Spojených států a jedná se o práce, které byly publikovány zejména v průběhu posledního roku, kdy se prokazuje, že jak ty jemné prachové částice, tak zvýšené koncentrace polycyklických aromatických uhlovodíků nám ovlivňují centrální nervový systém, zejména zvýšením autismu, demence, Parkinsonovy choroby, mozkových příhod Alzheimerovy choroby. Tady uvádím jednu studii, která analyzovala, jaký je vliv znečištěného ovzduší s expozicí polycyklickým aromatickým uhlovodíkům v průběhu těhotenství, přičemž to jsou koncentrace, tak asi řekl bych odpovídající 1 nanogramu na benzpirenu, že to výrazně ovlivňuje bílou hmotu mozku. Tady je to potom ukázáno, že se jedná zejména o levou mozkovou hemisféru, je znázorněno, že čím jsou ty koncentrace polycyklických aromatických uhlovodíků vyšší, tím, že se snižuje bílá hmota mozková, a což ovlivňuje potom i funkce těchto jedinců. A v loňském roce byla taky publikována práce profesora Jircichovského z Krakova, kdy se analyzoval, jak ovlivňuje expozice polycyklickým aromatickým uhlovodíkům v ovzduší inteligenci dětí, která byla hodnocena v 7 letech. A bylo pozorováno, že čím byly vyšší DNA adukty, tím se snižoval verbální index pro IQ. Naopak bylo prokázáno, že pokud matka kojila po 6 měsíců, že to mělo protektivní účinky. A lze teda říci, že polycyklické aromatické uhlovodíky jsou škodlivé pro vyvíjející se mozek plodu. Když bychom měli říci, co si máte myslet o znečištění ovzduší v České republice, tak nejvýznamnější riziko představuje ta zmiňovaná frakce menší než 1 mikron, na kterou je vázána podstatná část karcinogenních polycyklických aromatických uhlovodíků. Ta koncentrace benzpirenu vyšší než 1 nanogram na metr krychlový za rok, což je standard Evropské unie, jsou dlouhodobě překračovány u 55% populace v České republice. Proto si myslím, že zátěž populace benzpirenem je nejvýznamnější riziko znečištění ovzduší v České republice. Pro většinu oblastí České republiky představují největší zátěž benzpirenem lokální topeniště. V Praze je to doprava a v Moravskoslezském kraji průmyslové zdroje. Novým poznatkem jsou výsledky, jež prokazují vliv benzpirenu na deregulaci genů novorozenců, což jsem demonstroval na těch výsledcích Českých Budějovic. Specificky genů, jež ovlivňují imunitu. Prokázaným důsledkem současného znečištění ovzduší je zvýšená nemocnost dětí předškolního věku, astma bronchiale, kardiovaskulární nemocnosti, úmrtnosti a ovlivnění fertility. A zvýšené koncentrace benzpirenu budou nepříznivě ovlivňovat současné a příští generace. A asi si dáte otázku, co se s tím dá dělat, tak musím říct, že v České republice byly v minulosti, což si někteří z vás můžou ještě pamatovat, před rokem 89
velmi příznivé zkušenosti s tím, že právě děti z těch, například z těch pánevních okresů se posílali do škol v přírodě, do oblastí, kde to ovzduší bylo výrazně čistší. A proto by pro děti ze zatížených oblastí, těmi zatíženými oblastmi, rozumím zejména určité části Moravskoslezského kraje, by měly být dvakrát ročně vysíláni na školu v přírodě po 14 dnů, buď na náklady znečišťovatelů ovzduší nebo státu. Ale je potřeba říci, že do těch škol v přírodě z těchto důvodů má smysl jezdit zejména, když mám znečištěné ovzduší a abych tam jezdil třeba v červnu, i když chápu, že to je třeba krásné. Je potřeba zajistit ve školních jídelnách stravování odpovídající zdravé výživě. Musím říct, že jste možná si všimli v tisku, že je asi 200 škol v našem státě. Já bohužel nevím, co těch 200 škol, jak je to procento ze všech, které se o tu zdravou výživu už snaží a že se ta výživa snad zkvalitňuje. A je potřeba dětem vysvětlovat na základních školách principy zdravého životního stylu, což je nekouření a zdravá výživa. A já musím říct, že mě zaujala například jednou poznámka starosty z Litoměřic, který řekl, jak jsou děti ve škole indoktrinováni k tomu, aby třídili odpad a jak ho vlastně děti honili, že má taky třídit odpad, takže asi když se to dobře udělá, tak to může mít pozitivní výsledky. No, já si myslím, že by měl být přijat komplexní výzkumný program, jež bude analyzovat vliv znečištěného ovzduší na populaci Moravskoslezského a Ústeckého kraje, včetně ekonomické analýzy nákladů na poškození zdravotního stavu. Protože musím říct, že jaké jsou vlastně důsledky toho znečištění v korunách, takže taková analýza v našem státě nebyla doposud provedena. A měla by se navrhnout opatření, jež by mohla zátěž populace snížit a kontrolovat účinnost přijatých opatření, pokud možno ve spolupráci s polskou stranou, protože například určitě v okrese Karviná významným zdrojem toho znečištění jsou minimálně lokální topeniště, které přichází z polské strany a bohužel na rozdíl od naší vlády, která tomu věnovala výraznou pozornost hned již od roku 1990, tak polská vláda víceméně z ekonomických důvodů i tyhle věci moc nezajímají. No a tím jsme se dostali přímo k happy endu. Takže já vám děkuju za pozornost. No a jsem připraven odpovídat na vaše otázky. Pokud mi někdo nějaký dotaz, tak já k němu přijdu s mikrofonem a předám ho. Dobrý den, já jsem slyšel už několikrát názor, že elektromobily jsou zbytečná věc u nás pro Prahu. A já takový názor nerad slyším, se přiznám, protože mám jiný názor. A sice, že když budeme jezdit na elektřinu, tak samozřejmě musíme vyrobit a vyrobíme i v Mělnice z uhlí. Ale rozdíl je v tom, že komín kouří někde ve 100-metrové výšce, takže neovlivňuje tolik zdraví lidí na povrchu země. A dále u toho komínu jsou účinné filtry, které ten prach a špínu odstraní daleko účinněji než katalyzátory v autech. Mýlím se já nebo moje protistrana? No, já bych chtěl říct, že vemu to ještě úplně z konce, co se týká těch katalyzátorů, že určitě největší znečištění z dopravy je z dieselových motorů. A já bych tady ještě připomněl jednu věc, kterou jsem posléze zjistil, že třeba zcela jiná situace byla ve Spojených státech, kdy v roce 85 zjistili, že emise, které jdou z dieselových motorů osobních aut, že jsou genotoxické a proto nebylo povoleno, aby tato auta ve Spojených státech jezdila. Ty tam začaly jezdit až, řekl bych, velmi nedávno, díky tomu, že byly, že se dneska ty, když jezdíte na dieselový motor, takže máte účinné filtry, takže to znečištění prakticky je na úrovni benzinového motoru. Bohužel v našem státě, jak to jste možná slyšeli, je velmi zvláštní situace v tom,
že tady máte desítky firem, které vám tyto filtry vymontují. A už se přes 2 roky diskutuje o tom, že by to měl být v podstatě trestný čin, ale myslím si, že ještě k realizaci je dosti daleko. Co se týká elektromobilů, tam je to otázka taky technická. Přirozeně se to považuje jako za perspektivní záležitost, ale je to otázka i dojezdu, který mají ty auta, rychlosti dobíjení a potom i výroby elektřiny, protože obvykle teda vy proto musíte, řekl bych, když byste používal uhlí, znečišťovat jinou oblast, přičemž plány, které jsou v našem státě z hlediska vývoje, tak by se mělo výrazně snížit používání uhlí asi do roku 2030. Jo. Takže takhle to vypadá. No. A co se týká těch elektromobilů, tam je to otázka taky technologická, že když se to bude ta situace zlepšovat, jo, protože myslím si, že dneska je to výrazně, se na tom podílí otázka ceny těch elektromobilů, kdo si to teda může koupit a tak dále. No, já jsem to myslel tak, jestli když už elektromobil, a to napájím ho tedy uhlím z mělníka a kouříme někde v té 100-metrové výšce a navíc přes ty všechny filtry, jestli to lze považovat za dostatečně ekologické v porovnání s tím, když kouříme přímo ve městech z výfuku. Tak počkejte, tak přirozeně, že to z hlediska té lokality, třeba Praze, takže to určitě ekologičtější je výrazně. Máš někdo nějaký dotaz? Já bych se zeptal, jak jste mluvili o těch matkách, kuřačkách a nekuřačkách, kdyby se to porovnalo teda, že když člověk kouří, tak dalo by se říct, jako, že ty ostatní vlivy jsou zanedbatelné, bude tak nějak nastajno, nebo je to nějak odhadno? No ne, moment, to taky záleží na tom, kde žijete. Protože jestli si správně pamatuju, tak čisté nebe, které na Ostravsku provádělo takový odhad, co znamená, když dýcháte znečištěné ovzduší v Bartovicích. A jestli se nemýlím, tak ten odhad byl, že to je asi na úrovni 10 až 15 vykouřených cigaret. Jo? Takže je to potřeba chápat takto. Tak další dotaz, jestli můžu, mě tam na té jedné mapce zaujalo, jak červené bylo Polsko. Já už jsem bohužel zapomněl, které ten typ znečištění to byl. Ale chtěl bych se zeptat, když máme u nás spoustu polských potravin, jestli prostřednictvím těch potravin dostáváme tyto škodliviny, které v Polsku pochopitelně jejich pšenice, slepice a všechna zvířata dýchají ty škodliviny, tak jestli je máme u nás na talíři a jestli nám nějak škodí. No, já mám vážnou obavu, že z tohoto hlediska, například z hlediska obsahu polycyklických aromatických uhlovodíků, že určitě polské potraviny nebyly analyzovány, tak to vám nemohu odpovědět. Fakt je, že například, když se dělal teplický program, takže se diskutovala otázka, že vlastně ovoce, které vám tam roste na stromech, že bude mít asi velký obsah polycyklických aromatických uhlovodíků, ale když se posléze to ovoce pořádně omylo, tak ta zátěž nebyla tak významná. No a jestli můžu ještě jeden dotaz. Ale ještě bych chtěl říct právě k těm analýzám, tam je potřeba si uvědomit, že všechny tyhle věci, jako ty analýzy, že to je prakticky drahá záležitost, jo? Protože například my, když děláme tu analýzu polycyklických aromatických uhlovodíků v ovzduší, tak cena analýzy toho jednoho vzorku, za kterou se platí, asi 3000 korun. Takže myslím si taky, kdyby vy jste měl šťastný nápad, že by se podobným způsobem mělo analyzovat, jaké zátěž v těch polských potravinách, tak by na to musel být nějaký značný prostředky, které by to umožnily. A musím říct, že právě prostředky na tyhle studie se schání, jak bych to řekl, jemně obtížně. A
to jsem vás asi nepotěšil. No a potom ještě jeden dotaz, který se týká toho kouření, ještě jednou. Teď se diskutuje protikuřácký zákon, že bychom měli mít čisté restaurace. A já si myslím, že do restaurace člověk chodit nemusí, když nechce. A když už musí, tak stále tady máme nějaký McDonald's. Ale co kouření v ulicích? Teď v zimě mi přijde, že jsou horší rozptylové podmínky a jeden kuřák otráví celou ulici. Před kancelářskými budovami pomalu nelze vstoupit dovnitř, jak je otrávený vzduch. Škodí nám to, nebo máme jenom zatajit dech, nebo nemáme zatajit dech? No, prosím vás, já si myslím, že to je otázka, řekl bych, změny chování a právě nejlepším takovým příkladem té změny chování jsou Spojené státy, kdy třeba i v oblastech, kde se tabák vyrábí, tak tam taky pochopili, že dneska jako tam, kdybyste chtěl kouřit v restauraci, tak mám obavu, že vás přímo vyvedou. Jo, rozumíte, a že už to jaksi je otázka životního stylu, jak se mám chovat. No. Takže se lze domnívat, že časem se ta situace může zlepšit taky tady. A já si myslím, že to není jenom otázka toho, jak jste řekl, že když jdu do restaurace, tak pokud do té restaurace nepůjdete sám a půjdete tam se svými dětmi, no tak si myslíte, že by se tam teda kouřit asi nemělo. Jo? Jo, rozumíte, a už dneska máte různý zařízení, kde normálně ty hostinčtí sami od sebe už neumožňují, aby se v těch zařízeních kouřilo. Takže to je otázka, řekl bych, asi výchovy a změny životního stylu. I když pro klid duše vám teda můžu říct, že když jsem sem jel, a poslouchal jsem Radiožurnál, tak diskutovali, co si Trump myslí o klimatických změnách a zmínili jeho viceprezidenta, který se například domnívá, že kouření, že by vyvolávalo rakovinu, že to není pravda. Jo? Takže vidíte, že jsou různé názory. Vidíte se, když se jedná o kouření v ulicích, tak tam si myslím, že se to asi dost výrazně naředí, tak přirozeně, že vás to obtěžuje třeba na autobusové zastávce, ale já si myslím, že to je opravdu otázka toho, že se to prostě nedělá. Jo? To je včetně toho, jak teda někteří lidi mají ve zvyku, že odhazují nedopalky, tak mě vám třeba překvapilo, když jsem jednou jel přes Singapur, že tam máte všude cedulky, že pokud něco odhodíte na zem, takže zaplatíte 500 singapurských dolarů, jo, no, tak si myslím, že si to asi každý rozmyslí. No. Dobrá, nabízí se vám prostě na závěrečný dotaz, pokud někdo nějaký má. Pokud Nikol. Já bych se chtěl zeptat, co si myslíte o současné vládě a jejich krocích k ochraně ovzduší a ke kvalitě ovzduší, k Richardu Brabcovi, ke kotlíkovým dotacím. Vy mi dáváte ošklivý otázky. Musím říct, že určitě některé snahy jsou v podstatě pozitivní. Mám obavu, že řekl bych na některé krajské úrovni třeba je asi dost velký propojení mezi představiteli kraje a znečišťovateli, což si myslím třeba o tom Moravskoslezském kraji, takže to asi je, kde spíš teda upozorňují na problémy v lokálních topeništích a v dopravou a na průmysl se lehce zapomíná. No, určitě třeba ta výměna kotlů je pozitivní záležitostí. Nicméně byla taková informace, že se sem třeba dováží nějaký kotle ze Slovenska, který ty parametry nesplňují. A přesto, že se na to opakovaně upozorňovalo, tak se to sem stále dováží. Jo. Takže občas teda, když je to spojené s finančními prostředky, tak není všechno tak ideální. No. A hele, my se například snažíme, aby se, jak jsem se bavil o těch severních Čechách, tak si myslím, že ta populace je opravdu poškozená. A mělo by se vědět, že tady je poškozená, když je poškozená, tak bych ní přistupoval, řekl bych,
takovým způsobem, abych ji dále nezatěžoval. To je otázka prolomení limitu, co se tam dneska diskutuje, že jo. No a musím říct, že o to se snažíme už asi 2 roky a zatím se nám s tím nepodařilo to prolomit. Jo. Tak jestli vám to takhle stačí. Tak vám jménem Akademie věd děkujeme za pozornost a přejeme se, abyste si užili zbytek týdne vědy a techniky. Tak se mějte hezky a naschanou.